Gestikulujte, dětičko. Že jste Colette na té její poslední cestě vyprovodil? Inu, jsem duše křesťanská. Jinak bych tebe a tvou ženu dávno odepsala. Jako jste odepsali vy mě. Léta jste ke mně nenašli cestu. Já vím, tetičko, já vím, ale já jsem v poslední době měl v úřadě hrozně moc práce. Často jsem si nosil lejstra i domů. No a Colette chodila ráda do divadla. No potom ty dlouhé večery často dospávala, tak... A byla pořád tak hezká? Byla. I v těch horečkách pořád vypadala jako holčička. Stonala dlouho? Ne. Není to ani 14 dní, co se vrátila z opery celá prokřehlá. Tu noc lilo jako skonveno. Hned ráno začala hrozně kašlat, doktor přišel a řekl, že je to zápal plic a už jí nedával žádnou naději. Leone, pláče mi nevzkřísíš. No, to jsi dneska vstal tak pozdě, že jsi tu postel po sobě neustl. Ale tam já teď nespím, já spím, tady tam spávala Colette. A já jsem se od toho nešťastného dne ničeho nedotkl, všechno nechám tak, jak to opustila navždycky. Nesmysl. Spí si v kuchyni, když chceš, ale tady to dáš do pořádku. V takhle rozházeném bytě se žít nedá. Já bez Colette stejně žít nemůžu. Ale můžeš. Musíš. A budeš. Ne, tetičko, prosím vás, já z těch šatů nedám pryč ani nitku. Ale dáš. Nebudeš se chovat jako blázen. Má Colette nějaké příbuzné, sourozence, nebo já jsem na hřbitově nikoho neviděla. Ne, nikoho nemá, i rodiče jí už umřeli loni. A, takže po ní všechno dědíš ty? Tohle všechno složíš do kufříku a odneseš to ke mně. Ne. Příští neděli. Ne. Počkej, to nemůžu, tak od neděle za týden a přijdeš ke mně na oběd. Ne, tetičko, prosím vás, aspoň jedny šaty na památku. Buď rozumný, Leone. No, co se dá přešít, to si přešiju. A ostatek se pokusím rozprodat. No. Tak tady to vypadá ještě hůř. To máš takovou zásobu nádoby, že ho vůbec nemusíš umývat? Ne, ne, já jsem v poslední době na nic neměl myšlenky. Na nic jsem neměl myšlenky, jenom na Colette. Leone, Leone, počkej. Ten klobouk hoď vedle na postel. Já ti tady uklidím. Ale příště tady nechci vidět ani jeden špinavý hrníček. Mám dojem, že jsi spochutnal. Ohromně, tetičko. Však si to taky spořádal, jako by spádnul hladově. Nezlob se na mě, tetičko. Já ti to nemám za zlé, chlapče. Jsem naopak ráda, že ses neupejpal. No. Já se musím přiznat, že jsem se v poslední době s jídlem trošičku odbýval. Musíš se přestat trápit. Tetičko, ale to není jenom tím trápením. Víte, já nevím, čím to je, ale já vám nijak nemůžu v poslední době vystačit z peněz. Já nemůžu zaplatit dluhy. Dluhy? Hm. Jak to, že děláš dluhy, prosím tě? Vy teď máš celý svůj plat jenom pro sebe. No, to je pravda, tetičko, vidíte a... Přesto. Pravda je, že jsem spoustu peněz zaplatil za ten pohřeb. Musel jsem si půjčit od kolegy, ale já vám nevím, čím to bylo, že Colette vždycky s mým platem vystačila. Ona byla úžasná. Úžasná. Kuchařka, hospodyňka. No, zřejmě si neumíš peníze rozpočítat. Nebo měla Colette nějaké vlastní úspory? Kde pak ta pocházela z velice chudé rodiny? A teď si říkal, že chodila často do divadla. A to taky muselo znamenat výdaje. No jo, tetičko, ale tetičko tam chodila zadarmo. Jedna její kamarádka pracuje ve sboru a dávala jí lístky i na činohry. A to tam chodila sama? Ne, tam chodila zase s jinou svojí kamarádkou a ta jí potom v noci vodila domů, bydlí prý kousek od nás. A proč jsi s ní nechodil ty? Mě to nebavilo. Jednou mě vzala Colette do opery a já jsem zíval. Colette se za mě styděla. No, od té doby jsem zůstával raději doma u knihy nebo u práce. No, tohle ti snad na pár dnů pomůže.
Polovičku toho určitě prodám, ale moc za to nedostanu, ne. S tím nepočítej. Tetičko, když už se toho musím zbavit, tak prosím vás, každý frank je dobrý. Jistě, jistě. Ale těch franků bys mohl získat víc. Já jsem si dobře všiml, že na té fotografii, co máš doma, je kolet ověšená všelijakými šperky. V těch musí vězet slušné jmění. Ale to byly všechno jenom taková laciná cingrlátka, obyčejné plíšky a sklíčka. To byla její veliká záliba, tyhle ty cetky. Úplná vášeň. Každou chvíli si domů přinesla nějaký nový kousek. No všecko to byly jenom takové laciné napodobení. A nepovídej. Tak který si mám vzít? Tenhle nebo tenhle? Tak mi poraď, prosím. Ale já ti poradit nemůžu, holčičko moje, jednak tomu nerozumím a pak víš dobře, že já s touhle falešnou parádou moc nesouhlasím. No vidíš. A pro mě je to taková radost. A jak lacina. Kvůli ní jsem nikdy neošidila ani tebe, ani domácnost. Ale já nic takového ti nevyčítám, miláčku, ale já jenom pořád opakuju, že žena, která nemá na pravé klenoty, se má zdobit jen svým vlastním půvabem a toho ty máš požehnaně, očičko moje. To je dobře, že si to myslíš, kocourku. Ale nemůžu si pomoct. Já se s těmi hezkými věcičkami mazlím tak ráda. No jenom se podívej, jak je to šikovně udělané. V divadle při večerním osvětlení vůbec nikdo nepozná, že to jsou tretky. No, já myslím, že znalci to poznají. Nepoznají. Poznají. Nepoznají. Za to ti ručím. Tak už se na mě nezlob. Dopřej mi tu radost. Já se na tebe nezlobím, to já bych ani neuměl, holčičko moje. Já vím, že jsi ten nejhodnější mužiček na světě. Ukaž? Já to vím, kocourku. Tak. No. A teď mi poraď, jestli si mám vzít tyhle broušené křišťálky nebo tyhle perličky. Prosím, prosím. No tak já nevím, tak snad ty perličky těmhle šatům? Snad? Ano, máš pravdu. Jako vždycky, kocourku, prosím. Mm-hmm. Stejně jsem je na sobě ještě nikdy neměla. Koupila jsem si je teprve minulý týden. A že jsi byl tak hodný, tak něco dostaneš, až přijdu. Budeš, doufám, ještě vzhůru. No jistě, já jsem si přinesl z úřadu hodně práce, musím jí mít do zítřka hotovou. Tak pa. Papa, kocourku, musím letět. A potom, když se vrátila z divadla, tak vytáhla od někud z nějaké tajné skrýše lahvinku vína a neleda jakého a nějaké pochoutky. Bůh ví, odkud na ty dobroty vzala, ušetřila. No, byla to ohromná, úžasná hospodinka. Rozhodně lepší, než si ty. Ale ty parádičky, co na sebe věšela, i když jsou to jenom pouťové cetky, něco za ně dostat musíš. Odnes je k nějakému klenotníku. Tetičko, a víte, že já jsem je nikdy neměl rád. Ne. Ne. A teď, když se v nich prohrabuju a jsem doma sám, a vzpomínám, tak... Ne, prodat ne, to ne. Ne, snad až jednou někdy... Až mi poteče do bod. Už mi opravdu teče do bod, holčičko moje. Ještě nežebrám, ale musím se uskromňovat. A víno... To už jsem neochutnal ani nepamatuju. A tak rád bych si někdy v noci při práci vypil aspoň jednu skleničku. Vždycky si pro mě měla pochopení a doufám, že se na mě nebudeš zlobit, když po neděli prodám jednu z tvých cetek. Já jsem vybral tuhle, vidíš?
O tu už si stejně v poslední době ani nestála. Vzpomínáš si, to byla tvoje první, na dlouhý čas jediná. Tohle bych rád prodal, jestli o to máte zájem. S dovolením. Obyčejné sklo. To je vám snad znám. Ano, to já prosím. Vím. To já vím. A žádné zlato. Ani pozlacené to není. Já vím, že to nemá žádnou zvláštní cenu. To tedy nemá, ale... Je to provedeno dosti obratně, takže nemohl bych vám ovšem stejně nabídnout víc než takových 7 franků, pane. No, jak myslíte, vy tomu rozumíte líp. Prosím. Sedm franků, pane, prosím. Nashledanou, pane. Vidíš, po dlouhé době jsem ti zase mohl koupit kytičku. A hádej, co jsem měl k večeři. Paštiko od Žurbeta, představ si. A víno. Tak na tvou památku má jediná. A abych ti takhle mohl připíjet častěji, prodám po neděli nějakou jinou dvoutretku. Za ty, co skupovala už v Paříži, za ty jistě dostanu víc. A za ten poslední náhrdelník možná i 10 franků. Celých 10 franků. Pováž. No, takových 12. 12? Ano, pane, 12 000. Ale to snad... No, tak tedy 13, ale už ani o frank víc, jeden ten diamant totiž má kas. Diamant? Ano, má kas. Jestli se vám, prosím, ale 13 000 dá málo, prosím, zkuste to u jiného klenotníka. Bez tak budete muset prokázat, jak jste k tomu šperku přišel. Ne, já si to musím ještě rozmyslet. A. Pane! A. Naschledanou, pane. No, udělal jsem blbost. Měl jsem ho vzít za slovo a měl bych v kapse 13 000. Jenomže mě to v tu chvíli vyvedlo tak z míry, že jsem zkrátka nevěděl, čí jsem. Zkušený klenotník, tetičko. Takhle šlápne vedle. No, to je pitomec. Moc dobře víš, že to není pitomec. Jak to, že ne? No, tetičko, prosím vás, kde by Kolet vzala peníze na pravé brilianty? I to moc dobře víš. Jenomže si to za žádnou cenu nechceš přiznat. Ale tetičko, já vám teď nerozumím. No, zkusil si to s tím náhrdelníkem někde jinde? No, ovšem, že ne! To by přeci nemělo žádný smysl. Ruklíba, madam, poručím se, pane. Na shledanou. Kláním se. Račte nás opět navštívit. Na shledanou.
Okamžitě, prosím. Jsem ochoten odkoupit ten náhrdelník za 18 000, madam. Potřebuji jen, radši to pochopit, doklad o tom, že na ten šperk máte jaksi vlastnické právo. To je dědictví po paní Lantenové z ulice Mučedníků. A vy račte být příbuzná? Ano, tady v jistém smyslu, ale jejím jediným dědicem je tady můj synovec. Smím poprosit o nějaký průkaz, pane? Synovec je úředníkem na ministerstvu obchodu. Obchodu. Ano, to je v pořádku, pane Lantene, děkuji vám. Souhlasíte tedy s částkou 18 000? Ano, souhlasíme. Vystavím vám tedy šek. Ne. Nejde mi to do hlavy. Kde by se mezi těmi jejími dcetkami vzal jediný pravý šperk? A kde jste jí psáno, že ty ostatní taky nejsou pravé? Ale to je nesmysl, kde by k ním přišla. No jak přišla k tomu jednomu? No já nevím, tak třeba jí ho někdo daroval. Kdo pak? Třeba nějaký strýček, nebo... Strýček. Strýček. O kterém si jakživ neslyšel. No třeba s ním její rodiče nebyli za dobře. A najednou se z ničeho nic jevil v ulici Mučedníku, co? Když ty jsi nebyl doma. No, tetičko, a kolece ti o něm ani slůvkem nezmínila. Přestaň fantazírovat, prosím tě. No tak třeba jí ho dal někdo jiný. No právě, jak dopad. No já nevím! A za co? Jak to za co? No tak jsi tak naivní, nebo si přede mnou na naivního hraješ. Za co pak může hezká holka dostat šperk v ceně nejmín 30 000? 18. No, 18. Když ti za ně klenotník vysázel 18, to znamená, že má cenu o hodně vyšší. Ale mně je jedno, jakou má cenu, já jenom tvrdím, že konec za ně nezaplatila nějak nepoctivě. Jako za ty ostatní šperky. Ty ostatní jsou jenom samé laciné napodobeniny. Napodobeniny. Za 18 000 franků. Aha, vítám vás, madám. Vítám vás, pane Lanténe. Dobrý den, pane. Dobrý den, madam. Čekal jsem, že mě opět poctíte svou návštěvou. Vy jste nás čekal? Zajisté, pane Lanténe. Víte, takových šperků, jaký jste mi včera přinesli, jsme zhotovili pro paní Lanténovou víc. Takže tahle broš? Pardon? No ovšem, ta je rovněž z mé dílny jako ten včerejší klenot. No a tak jsem počítal s tím, že tady pan bratr té zesnulé dámy, nebo snad strýc... Manžel. A prosím za promenutí, že jsem vám až dosud neprojevil svou hlubokou soustrast, pane. Povězte nám laskavě, kdo ty šperky pro paní Lanténovou objednal? No, tak jméno toho pána neznám. Nikdy se mi nepředstavil. Prosím, račte se poslouchat. Ale to nebylo zapotřebí. Vždycky platil hotově. Vždycky. To znamená, že všechny ty klenoty, o kterých mluvíme, objednával stejný pán. Tak jest, madam. Mladý, starý? No tak ne, už nejmladší. Asi nějaký příbuzný, že? Jistě ho znáte. Velice statný, vzpřímený, vždycky bezvadně oblečený. Vypraného chování, znamenitý zákazník. Ale teď už se tu bohužel delší dobu neukázal. A vy jste ty věci doručoval přímo paní Lanténové? Ano, madam. Do ulice Mučedníků. Vždycky je tam doručil tady pan Gaston. A paní Lanténová si bez pochyby přála, aby to bylo dopoledne. Tak jest, madam. A vy máte o všechny zájem? Nesmírný, madam. Jsou to samé prvotřídní výrobky. Tak třeba tato broš, kterou jste přinesla, za to vám mohu nabídnout, no, 12 500. Dobrá. Děkuji vám. Posečkejte, prosím, okamžik. Vystavím vám opět šek.
Radši se posaď, Leone. Chceš se napít, holčičko? Ale o něco bych tě poprosila, kocourku. Prosím tě, přines mi tu moji kazetu. Prosím tě. Jestli pak si je ještě někdy vezmu. Ale to víš, že si je vezmeš. Jen co ti ustoupí ty horečky. Tak si vezmeš. Mám je tak ráda. Připomínají mi tolik krásných večerů. Ty večery. Ty děvko. Já tě nenávidím. Tetičko. Jak to, že nejsi v úřadě, tetičku? Já jsem dal výpověď. Výpověď? Mm-hmm. A co chceš dělat, prosím tě? Žít jako bohatý člověk. Prodal jsem všechny ty zatracené šperky. Žáku. Pepe. To se mi snad jenom zdá. 190 600. Bezmála čtvrt milionu. Za jeden prsten z brilianty jsem dostal 34 tisíc. Takže ses přece jenom dobře oženil. Prosím vás, tetičko, o koledu už ani slovo. Ano, už se o ní nikdy nezmiňujte. Rozumím. Kdo má dost peněz, zapomene i na zármutek. Já žádný zármutek nepociťuju. Kdo má dost peněz, zapomene i na zklamání. Míň. Ale nechme toho, tetičko, já mám pro vás nárdne, já mám prosbu. Tetičko, já bych se chtěl přestěhovat do většího bytu. A... Do většího bytu? Ano. Snad se nechceš znovu ženit. Ne, chraň vám. Ale mám tip na to, abych si dopřál větší pohodlí. Já... Kdo se ti o to pohodlí bude starat? Tetičko, já bych chtěl, tetičko, abyste to byla vy. Abyste bydlela se mnou a... A dělala ti služku. Ne, to by mě ani ve snu nenapadlo. Já všechno, co byste pro mě udělala, bych vám královsky platil. Byla byste dál svojí paní, byli bychom... Ale to... Že? Já totiž, tetičko... Já nechci být sám. No, uvidíme. Já si to musím rozmyslet, chápče, musím si to dobře tetičko, rozmyslet. Děkuji. Na takové věci já nejsem zvyklá. Už běž. Tetičko, běž. Takže... Já mám spousty ano, práce. Ne, já taky, já vlastně já jsem dal tu výpověď. Tetičko, děkuji. Naschledanou.
Tatičko! Promiňte, pane, ale tento stůl je rezervován. Já to jsem nevěděl. Kam bych se tedy mohl posadit? Obávám se, že dnešní večer jsou téměř všechny stoly rezervovány, pane. Všechny. A no tak snad by se tu nějaké místečko našlo, ne? No prosím, pane, radši. Prosím. Já bych se chtěl jenom dobře navečeřit. Zajisté. Mohu vám nabídnout znamenité speciality, sluky, srnčí hřbet, bažanta. Je bažanta, dám si bažanta. Jaké libo, pane? A k pití? No tak víno. Nějaké bílé. K bažantovi snad červené, pane. Smím li vám? No jistě, červené. Mohu vám nabídnout Chambertenské, Louis Saint-Georges, Chateau Margaux. No tak nejlepší, co máte. U nás můžete dostat pouze prvotřídní vína. Tak nejlepší z těch prvotřídních. Já bych volil Chateau Margaux. Ovšem dovolte, abych vás upozornil, že máme ročník 1862. No tak tím líp. Dobře. Jenže jeho cena je patřičně vysoká. Ale mě na penězích nezáleží, já jsem zdědil nějaké penízky bezmála 250 000. Takže já bych si dal to Chateau... Chateau Margaux. K službám, pane. Ponížené díky, pane. Jaký aperitiv si vám bude přát? Nebo je libo to ponechat na mě, pane? Já to ponechám na vás. Prosím. To máme pořádku, tady si nevšime, já se co nevidět budu stěhovat. Máš to tu docela hezký. Tam ne! Zůstaneme tady. Tady? Jo, tady. Co pak ty nemáš pořádnou postel? To je dobrá dost. No tak to ne. Já se ti ráda vděčím za tu báječnou večeři. Ale nechat si otlačit záda, na to chuť nemám. Tomu leží kam postel a máš tu dvě. Ne! Ne, tam nepůjdeme, slyšíš? Neslyším. Ne! Neslyším. Okamžitě vstaň! To je pohodlíčko. Okamžitě vstaň! Slyšíš? Ne, neslíkej se. Neslíkej se. Prosím tě, neslíkej se. Prosím tě, neslíkej se. Čipnic! Auto bolí! Seber se, oblíkni se a táhni! Jo, tak. To by tady někdo umřel, co? To byla tvoje žena? Pěkná. Jen co je pravda. Seber se a táhni. A teď už jdu. Ale ten dešek mi musíš zaplatit. Jo, já ti ho zaplatím. Já už pozdě, nikoho neseženu. Já ti ho zaplatím, jenom se sebe naběž. Brohučku, škrob teda nejseš. Díky, kocourku. Ale říkej mi, kocourku, a táni, táni!
chtěl jsem ty tvoje cetky prodávat. Já jsem se to neměl dosvědčit. Nic jsem se neměl dozvědět. Já tě mám rád, komet. Já jsem tě měl vždycky rád, komet. Já tě budu žít. Vždycky moc a moc rád. Komet. Já se po hřbitovech procházím rád. Místo hrčení kočárů a klapotu kopyt, jenom zpěv ptáků, šumění zeleně, vůně květin. To všechno mě uklidňuje. A taky mi asi dělá dobře vědomí, že do tohoto města mrtvých ještě nepatřím. Ale patří tam bohužel jedna mladá žena, na kterou mám mnoho krásných vzpomínek a kterou často navštěvuju. Slečno, že jsem se stal svědkem vašeho zármutku. Bratr? Manžel? Upřímnou soustrast. Madam. Pochovala jsem ho před 3 měsíci. Nebyli jsme spolu ani rok. Když musel odjet do té Indočiny. Chápu, jak vám je. Ale nesmíte se takhle mučit. Pojďte odtud. Máte pravdu. Ale já se sotva udržím na nohou. Opřete se o mě, madam. Děkuji, děkuji. Teď už snad neupadnu. A pro jistotu se do vás zavěsím, když dovolíte. Samozřejmě, madam. A já vás doprovodím, kam si budete přát. Budu vám vděčná. Vy sem taky chodíte za někým milovaným. Ano. Za manželkou. Za přítelkyní. Za velice věrnou přítelkyní, ale ta mě opustila už před 6 lety. Takže už pláčete jenom v duchu. I vám přestanou oči slzet. A brzy, věřte mi. Jste mladá. Připadám si 100 letá. Vidíte, nedokážu udělat ani pár kroků. Měla byste se něčeho napít. Něčeho horkého. Hned tam za bránou je taková příjemná kavárnička. Smím vás pozvat na šálek kávy nebo čaje? To by mi snad pomohlo, ale nemohu přece od vás chtít, abyste mi věnoval tolik času. Madam, šel jsem dnes do těchto míst, abych věnoval svůj čas krásné ženě. Když tedy zůstanu s vámi, nijak se nespronevěřím svému úmyslu. Takové dvornosti, byť zcela nezasloužené, opravdu nelze nevyhovět, pane.
pane? Bernard de Bardu. Do takovýchhle podničků jsme chodívali s manželem. Na ty vznešené restaurace na bulvárech jsme neměli. Manžel nebyl z bohaté rodiny. A já jsem sirotek, takže z toho, co jsem zdědila, jsem stěží dala dohromady jenom malé věno. Takže jste se brali jen a jen z lásky. Já jsem ho měla strašně ráda. A on? On vás jistě taky. Vás není možné nemilovat, madam. Bylo nám spolu dobře. Ale teď žiju jako v klášteře. Nikam nechodím, jenom tam za ním. Celé dny jsem sama. To je tak smutné nemít nikoho, s kým si můžete popovídat, komu se můžete svěřit se svým trápením. Snad i s radostmi, madam. O ne, pro mě už žádné radosti neexistují. A to neříkejte. Třeba takový den, jako je dnes, to je přece radost. Séna, když na ní svítí slunce, co pak to není radost? Když po jejím břehu chodíte sám? Ano, i když po jejím břehu chodím sám. Ale vy byste tam tudy nemusela chodit sama. Jistě, chodila bych se svými skličujícími vzpomínkami a tak raději zůstávám doma. A to právě, nehněvejte se na mě, to je právě vaše největší chyba, že se tak obklopujete svými vzpomínkami, že se tak uzavíráte do své samoty. Dívenka, jako jste vy, ano, ano, nebraňte se. Vy jste ještě dívenka. Taková dívenka nesmí zabraňovat světu, aby se těšil z jejich půvabů. Nesmí se zahrabávat do minulosti, od té se musí odpoutat. A to půjde těžko, když se budete pořád pohybovat jenom mezi stěnami bytu, kde vám všechno připomíná to, co bylo, to, co už nikdy... Ale já už nebydlím tam, kde jsme bydleli s manželem. Tam to po jeho odchodu bylo moc drahé. Odstěhovala jsem se do jednoho malého bytu ve starém domě, do 4. poschodí. Tam už jsou vedle mě jenom nějaké ateliéry a z okna se dívám pouze do korun kaštanů. No a teď? Pestrobarevné koruny stromů, to je přece krása, to je radost. No, když neprší. A kam chodíte na obědy, na večer? Tam nedaleko je malá hospůdka, dobrá. A levná, ale většinou si sama něco uvařím. A sama si to sníte, chvatně, bez chuti, bez potěšení, to si dovedu představit. Ale i to jídlo má člověku poskytovat radost. Poslyšte, říkala jste, že jste neměli na to, abyste chodili do restaurací na bulvárech. A říkala jste to s lítostí. Dovolte mi, abych vás pozval na večeři k Anrimu. K Anrimu? Chodím tam občas a vždycky jsem spokojen. Ale já takové pozvání nemohu přijmout. Co by tomu řekl? Co by tomu tam nahoře řekl? Můj? Miloval vás. A tak si jistě přeje, abyste se i bez něho těšila ze všech darů života. Prosím, prosím, pojďte se mnou na večeři. A kdy? Dneska. O, to není možné. Proč? No to bych se musela převléct. No dobrá, tak já vás zavezu drožkou k vám domů a počkám na vás. Ale já nevím. Ne. Ne, už nic neříkejte. Už nemůžete odmítnout, madam. Platím. Thank you.
Ano, madam? Musíte mi poradit. Co si mám vzít na sebe? Ne, musíte, nikdy jsem v takovém luxusním podniku nebyla, tak nemám ponětí, v čem se tam chodí. Potíž je ovšem v tom, že v úvahu přicházejí pouze tyhle šaty a tyhle šaty a oboje jsou žalostně jednoduché. Tak mi poraďte, které si mám vzít. A pro které byste se rozhodla vy sama, kdybych tu nebyl? Kdybyste tu nebyl, nikam bych přece nešla. No, prosím. Jsem upřímně přesvědčen, že oboje šaty odpovídají vašemu vkusu, jsou tedy dokonalé. A tak zvolím ty vlevo. Ale jenom proto, že vaše levá paže má blíž k vašemu srdci. Děkuji vám. Musím se přiznat, že i mě jsou tyhle milejší. Ano, madam? Pojďte sem, prosím vás. S tou spoustou knoflíčků si neumím sama poradit. Zapnete mi je, prosím vás. Věděl jsem, že vám to bude slušet. Vy jste na mě tak hodný. Pardon. Se vlastně jmenuješ? Miláčku. Solange. To není jméno. To je hudba. Milostná hudba. Bernarde. Já jsem měla dojem, že patříš k mužům, kteří umějí držet slovo. A jaké slovo jsem nedodržel, miláčku? Slíbil jsi mi večeři u Henryho. Ovšem, ale jak je tam mohu zavést, když si ho víš v posteli? Tak já to napravím. Jestli po všem tom vínu, co jsme měli k jídlu, vypiju ještě tohle jedinou sklenku, budu opilá. Na to tě upozorňuji, nenajdu cestu domů. Stačí, že jsem ji našel já. Tak na to si připijeme. A taky na to, že už máš někoho, s kým si můžeš popovídat. S kým se můžeš radit. Komu se můžeš svěřovat. Se svými radostmi. Pam-padam. Pam-padam. Já věřím, že mě chápeš. A tak se na mě nebudeš hněvat, viď?
Stala se tedy mou drahou milenkou. Ano, doslova drahou. Dokonce nejdražší, jakou jsem kdy měl. Začalo to dost nevinně a pochopitelně. Zalíbilo se jí u Anryho a tak mě nikterak nepřekvapilo, když prohlásila, že příště tam už nemůže jít v těch svých starých šatech. Ochotně jsem jí nabídl, že jí dám ušít nové, modernější. Znala ku podivu adresu nejlepší pařížské švadleny. Jejíž výtvor pak taky odpovídal jejímu věhlasu. Zrovna tak jako účet. Ale prosím, už za tu radost, za tu dětinskou radost, co jí zářila z očí, si tu parádu zasloužila. Probudila v ní nečekané sebevědomí. Ta tam byla její plachost, její nesmělost. A báječně jí to služelo. Báječně ti to sluší, Solange. Já vím, miláčku. A počkej, jak mi to bude slušet, až si k tomu vezmu ten správný náramek a ty správné náušnice. Ametistové. A proč pak jsi si nevzala už dnes? Ale no tak, protože jsi mi je ještě nekoupil, miláčku. Zatím je má stále ještě za výlohou ten klenotník v Druhotově ulici. Ale koupíš mi je, víš, že mi je koupíš. Když budeš hodná. Co pak mohu být ještě hodnější než jsem? To určitě nemůžeš. Tak vidíš, tak mi vyber něco moc dobrého. Miláčku, měli bychom jít, jinak nám ten náš stůl obsadí. No, už jdu, už jdu. Už jdu. To je dneska vítr, že? Studený. Musíš si vzít plášť? No, ale ten můj je úplně nemožný. A k těmhle šatům se už vůbec nehodí. Ale mně nepřipadá nemožný. Je úplně nemoderní. Jen se podívej. A ke všemu mi v něm bude zima. Takový lehounký hadřík. Nejradši bych nikam nešla. A máme tady něco k večeři? A máme tady šampaňské? Šampaňskému neodolám. A já zas neodolám tvým prosebným očím. Buď bez starostí. Příště už půjdeš v novém plášti. Ty jsi moje zlatíčko. Ty jsi moje největší zlatíčko. V tomhle ti snad už zima nebude. Ne, ani trošičku. Ale co až přijdou sněhové plískanice? Až zamrznou kaluže? Tak to bych se teda nastudila. No přece nechceš, abych ležela v posteli sama, jenom s horečkou. Abych se svlíkala do naha před nějakým doktorem, ne před tebou. A ten mi bude šmejdit po zádech studeným uchem. To samozřejmě nepřipustím, miláčku. Zabalím si tě do něčeho teploučkého. Do kožíšku? Když budeš chtít, tak do kožíšku. A to ne. K tomu bych potřebovala kožešinovou čapku. A tak budeš mít kožešinovou čapku a ručičky si schováš do rukávníčku. Ale to bude stát spoustu peněz. Co se dá dělat? Ne, Bernarde. Já nechci, abys kvůli mně tolik utrácel. Musíš trochu počítat. A když mi to zimní oblečení koupíš teď hned, ohromně na tom vyděláš. Ne. Ano, podzim, to je nejvýhodnější doba na takové nákupy, teď je všechno mnohem levnější než potom, v sezóně. Ty má starostlivá hlavičko, tak dobře, dám
na tvé rozumné rady. Ty jsi moje zlatíčko, ty jsi moje nejmilejší zlatíčko. Ale víš, že bych na tebe vlastně měla žárlit? Žárlit? Pro boha, proč? Ty to si ženami tak umíš, že musíš mít moc bohaté zkušenosti. Nějaké zkušenosti mám, to ano. Ale to by přece bylo smutné, kdybych nevěděl, jak ženu zahřát. Jsem s tebou hrozně šťastná, Bernarde. Snad mi to pán Bůh odpustí, vedle tebe zapomínám. Solange. Přál jsem si, aby na tu zásuvku už nemyslela vůbec. A tak jsem podle jejího návodu horlivě šetřil. Ještě před sezónou jsem jí koupil nejen kožíšek a kožešinovou čapku, ale taky oblečení do plesu, jiné na výšťky troškou, jiné na... už vlastně ani nevím na co. Když mě ale jednou v buloňském lesíku začala přesvědčovat, že by měla mít i vlastní kočár a vlastní koně, přihlásil se konečně za Skeslovu zdravý rozum a mě napadlo, jak asi vypadá mé bankovní konto. Hned příští den jsem si to ověřil. Bylo to s ním tak katastrofální, že jsem to nemohl před Solange zamlčet. Tvoje radost z hezkých věcí, to je radost i pro mě. A abych tu radost tobě i sobě mohl dopřávat dál, musím postavit na nohy svoje pošramocené finance. Musím. Já se ráda uskromním. Milášku. To snad nebude třeba. Mám dole na jihu nějaké pozemky. Zdědil jsem je před časem a vlastně nevím, co s nimi. Pokusím se je prodat. Zajedu do Avignonu. To je báječné, já cestuju hrozně ráda. Ale tahle cesta, to by pro tebe nic nebylo. To budou od rána do večera nudné porady s právníky, s notářem, s realitními kancelářemi. Od večera do rána a co v noci? To se všemi těmi budeš radit i v noci? To jistě ne, ale já tam nebudu bydlet v hotelu. Budu bydlet u příbuzných. A to jsou přísní a staromódní lidé. A kdy se vrátíš? Brzy. Nejdéle za 3 neděle. Ale to je celá věčnost, Bernarde. Já už jsem si odvykla být sama. Nejezdí nikam, nejezdí. Já nic nepotřebuju, mám parády, plnou skříň. A ten kočár, no, tak ten mít nemusí. Solange, ani k Anrymu bychom už nemohli chodit tak často. Tak budeme chodit do takových malých podníčků, jako je ten u hřbitova. S tebou by se mi i tam líbilo, Solange. A kdo ví, třeba to pro nás opravdu bude jediné útočiště. Jestli se vrátím s nepořízenou? Vrát se třeba s nepořízenou, ale vrát se. Určitě se mi vrát. Ale ty už se mi nevrátíš. Ale jak ti něco takového mohlo napadnout, miláčku? Proč bych se ti neměl vrátit? Právě proto, že se vrátíš s nepořízenou. Ale... já to tuším, já to vím. Ale... nebudeš mít odvahu přijít mi na oči, budeš se hambit, že máš peníze, že mi už nebudeš kupovat krásné věci. Ale blázínku, copak si nedovedeš představit, jak se mi po tobě bude stýskat. Tolik se mi po tobě bude stýskat, že k tobě poběžím, i když budu chudý jako kostelní myš. Opravdu se mi po ní stýskalo. Víc mému tělu než srdci, to přiznávám, ale stesk to byl všudy přítomný. Má jednání v Avignonu trvala přes měsíc. Ale vrátil jsem se do Paříže spokojený a okamžitě jsem se rozjel do toho útulného bytečku. Aha, to jste vy. Pojďte dál. Vy mě asi neznáte. Marcel Fouché, figuralista. Měl jsem tady takovou díru hned tady vedle. Teď jsem si pronajal tohleto pěkný aťas, co? Pronajal?
Ano, paní Karelová se odstěhovala. A kdy? To už je nejméně 14 dní. A kam? Jo, to nemám ponětí. Víte, ta paní se nikomu s ničím nesvěřovala. Ale jak to, že to nevíte vy? Byl jsem na cestách. A tak. No, to bude nejlíp, když se zeptáte u domácího. A kde ho najdu? Hned v tom domě vedle. Ale ani domácí nevěděl, kam se Soláč odstěhovala. A v domě, kde jsem bydlel, se po mně nikdo neptal. Soláč prostě zmizela. A já si marně lámal hlavu, proč to udělala. Měl jsem jedinou naději, že ji najdu u hrobu jejího manžela. Ale ten hrob byl stejně opuštěný jako ten byt. Na mramoru neležela ani ubohá, uschlá kytička. Proboha, madam, uklidněte se, madam. To byl váš blízký příbuzný. Manžel. To je mi upřímně líto. Pochovala jsem ho před 4 měsíci. Nebyli jsme spolu ani rok, když mi ho odvezli do nemocnice. Odkud se už nevrátil. Přijměte moji upřímnou soustrast, madam. Děkuji vám. Je to krutý osud, ale na tom nic nezměníte, když si budete rozdírat srdce pláčem. Kdybyste mě dovolila, já bych vás odtud odvedl. Děkuji. Jste velice laskav, pane, ale já nevím, jestli to vůbec dokážu. Jsem tak slabá, že... Pomohu vám. Opřete se o mě. Jen pomalu. Já vás držím pevně, madam. Vy sem taky chodíte někoho oplakávat? Ano, manželku. Byla to vzácná bytost. Rozuměli jsme se spolu, ale už dlouho žijí sám. Já vím, že zneužívám vaší nevšední laskavosti, pane, ale odvažuji se vás poprosit, abyste mě zavedl někam, kde bych si mohla dát čaj nebo kávu. Poušit něčeho horkého by mě snad postavil na nohy. Nic mi neudělá větší radost, madam, než když vám budu smět navínout aspoň takové skromné pouště. Pokud vím, pár kroků potud je malá kavárnička. Já trouba. Já pitomec. Já bezpříkladný blbec. Tak já si o sobě ješitně myslím, že se vyznám v ženách a naletím kurvičce, která si vymyslela nový způsob, jak se nabízet na prodej. Místo, aby šlapala chodník, šlape hřbitovní cestičky. A třeba není sama. Třeba je víc takových, co už neloví na ulicích, ale na hrobech. Hrobničky. Ale jsou chytré. To se jim musí nechat. Já sám jsem dokladem toho, jak jim to vynáší. A teď se té mé Solange zřejmě zas podařil dobrý lov. Ten pán vypadal blahobytně. Po kom pak je dnes vlastně truchlící vdovou? Tak mnoho štěstí, paní Bermontová. Teď snad už budete mít i vlastní kočár, i vlastní koně.